Dobrý den, přátelé. Dnes mám pro vás trošku opožděně jedno nové video od pana Jackovského, ve kterém on hovoří o budoucí ceně zlata a o tom, co se bude dít v Evropě v nejbližší době. Video je z 11.10.2022 a nese název Cena zlata a vize nejbližší budoucnosti. Video je velmi dlouhé. Proto Honza nepřekládal nepodstatné informace nebo ty, které neměly vztah k České a Slovenské republice. Z jistých známých důvodů se Honza určitým slovům a slovním spojením vyhýbal, proto mohou některé věty vyznít trochu divně. Dobrý večer, přátelé. Přednedávném se na mne obrátil jeden pán, který chtěl vědět, co se bude v nejbližší době dít s penězi a majetkem. Soustředil jsem se na tuto problematiku a sdělím vám, jaké informace jsem naciťoval. Předně vás ale musím upozornit na to, že jsou to jen mé pocity a vize a že to nemusí ve skutečnosti být pravda. Neberu žádné záruky za svá sdělení, jen vám předávám informace, které mi k tomuto tématu přišly. Musím vám říci, že informace, které jsem obdržel, mne tolik zaskočily, že se s vámi o ně chci podělit, ale neberte to v žádném případě, že bych vám ohledně zlata chtěl cokoliv radit než začnu hovořit o zlatu, především vám chci říct jednu důležitou věc, která je skutečná. Evropské hospodářství je vyčerpané a nachází se v hluboké krizi. Situace je taková, že je velmi vysoká inflace a nedostatek surovin, v důsledku čehož jsou i velmi drahé nesouvisí to vůbec s konfliktem východně od nás. Kdyby došlo k urovnání tohoto konfliktu, krize by neskončila, protože by byl místo toho vytvořen nový problém, který by nadále udržoval a prohluboval krizi. Vidíme to na případu, kdy začal konflikt na Ukrajině a během týdne byly zrušeny veškeré lockdowny a omezení spojené s pandemií. Já jsem dnešní situaci přednedávnem nazval demontáží společnosti a jsem si jist, že tato demontáž bude pokračovat za jakýchkoliv podmínek dále. A důvod, že se vždy nějaký najde nebo uměle vytvoří, co je podle mě jisté, že se ze dne na den mění naše realita. A nyní ke zlatu na dotaz toho pána na to, kam vložit ušetřené peníze. Soustředil jsem se a přišlo mi. První, co jsem nacitoval, bylo, že zlato bude a nebude. To je divná odpověď. Dále mi přišlo, že budou dvě ceny zlata. Bude cena oficiální a cena neoficiální. Zlato se začne ztrácet z trhu a bude chybět. Když jsem to analyzoval, vyšlo mi, že se zlato bude těžko schánět a bude problém ho koupit. Myslím, že to bude zapříčiněno reakci lidí na ekonomickou situaci a hodnota zlata v určitém okamžiku silně vzroste. Bude se v budoucnu muset stát cosi, co přiměje lidi zbavovat se peněz a majetku a snažit se jeho hodnotu Ochránit nákupem zlata jako jisté hodnoty. Myslím, že bude zastropovaná cena zlata na oficiálním trhu, ale za tuto cenu ho nebude možné koupit. Podle mé logické úvahy to může způsobit panika při propadu hodnoty peněz a majetku, ve kterém mají lidé uloženy své úspory. Vypadá to, že najednou se mnoho lidí vrhne na nákup zlata, které zmizí z trhu. Jiné majetky ztratí garanci udržení hodnoty. Vypadá to tak, že se stane něco, co způsobí, že ostatní věci, včetně peněz, ztratí svou hodnotu. Bude cena oficiální a neoficiální. Toto si vysvětlují takto. Oficiální cena bude zastropovaná a nebude možno ji na trhu překročit za tuto cenu, ale nebude zlato k sehnání. Druhá cena bude na černém trhu, kde se bude se zlatem skutečně nelegálně a neoficiálně obchodovat a tam bude možné zlato koupit. Ta druhá cena bude samozřejmě výrazně vyšší. To, že se vytvoří černý trh, by mohlo znamenat, že krize a propad hodnot peněz a věcí bude dlouhodobější. Bude to stejné, jako když byli za komunistů před Tuzexem vexláci a nabízeli bony a dolary. V závorce v Polsku byly podobné prodejny s luxusním zbožím za valuty jako u nás, jen se jmenovaly Pemex, poznámka od Honzy. Lidé nebudou věřit slovům a ujištěním politiků a budou v důsledku skokového i dlouhodobého propadu hodnoty peněz a majetku sázet na jistotu hodnoty zlata. Nyní roste cena dolaru, ale v blízké době se to může zásadně obrátit a může být velmi zrádné do dolaru investovat. Vláda může vyhlásit nařízení, kterým zakáže prodej zlata oficiální cestou, protože zlato bude vykoupené a bude chybět. Tato situace umožní vznik černého trhu. Takováto situace by neznamenala nic dobrého, ale znovu vás upozorňuji, že je to jen můj pocit a že se to ve skutečnosti nemusí stát. Vy sami si musíte rozhodnout, jak naložíte se svým majetkem a cennostmi. Já osobně bych si v této době zlato nekupoval jen na základě svého pocitu, i kdybych měl volné peníze. Můj závěr z celého tohoto nacítění je, že stojíme před hlubokou dlouhodobou krizí, což jsem již několikrát v dřívějších pořadech zdůrazňoval. Druhá část. Nyní bych chtěl provést aktuální vizi toho, co nám přinese nejbližší budoucnost s tím, že se budu snažit oprostit se od toho, co se děje na východ od nás. Žili jsme v době pandemie, ta skončila, a nyní žijeme v době války a ohrožení. V době pandemie a lockdownu se hovořilo o Armagedonu a mnoho odborníků říkalo, že bude potřeba vybudovat provizorní nemocnice a že to bude trvat dlouhé roky, než se pomocí očkování pandemie zbavíme. Média na nás chrlila každý den hrůzy, které nás čekají a které se v jiných zemích již dějí. V současné době o tom média ani politici vůbec nehovoří a jejich informace a prognózy byly přinejmenším zcela mylné a matoucí. Myslím, že v tom byl určitý záměr. Zapomněli jsme na absurdní nesmysly, které nám odborníci z řad lékařů, vědců a politiků pomocí médií denně vtloukali do hlavy. Prvním výstřelem na východě od nás to celé skončilo. Nyní žijeme v podobném, pan Jackovský to nazývá, amokem z konfliktu na Ukrajině. Je pravda, že tam je konflikt, ale to, co se děje mediálně, je zcela neadekvátní, stejně jako to bylo před rokem a dvěma lety ohledně pandemie. Je nám líčeno jaderné ohrožení a podobné věci, vše je vytvářeno uměle a má to obrovský negativní vliv na naše vědomí. Toto mne velmi zneklidňuje. Nyní se na nás chystá třetí pohroma hospodářský kolaps. Není to žádná novinka, vše je cíleně prováděno již od roku 2020. Až se mediálně vyčerpá konflikt na východě, bude v plné intenzitě spuštěna akce hospodářský a finanční kolaps. My jsme na to již průběžně připravováni formou inflace, recese, nedostatku surovin a výrobků a dalšími způsoby. Pokud si někdo myslí, že když skončí konflikt na východě, že se hospodářství oživí, tak se hluboce mílí, protože demontáž systému bude pokračovat. Musíme se na to připravit, protože důsledky této činnosti pro nás mohou být velmi vážné. Má vize o dvou cenách zlata a velmi hluboké cílené hospodářské krizi se jeví velmi reálná a blízká. Podle mě jdeme směrem k úplně jinému. Hospodářskému a finančnímu systému ve světě. Pan Jackovsky si pokládá ruku na čelo a soustředí se. Řeknu vám, přátelé, že osobně jsem pesimista k současné realitě, ve které žijeme. Jsem pesimistický z důvodu, že prakticky nic nemůžeme jako jednotlivci zmoci a ať jdeme kamkoliv na úřad, tak se s námi nikdo nebaví a neposlouchá nás. Období lockdownu způsobilo, že se lidé navzájem neposlouchají, nestýkají se a navzájem se izolují. Bylo to cíleně zaneseno do našeho podvědomí. Plno lidí podvědomě udržuje odstupy od jiných, nebaví se s druhými lidmi, aby se od nich něčím nenakazili. Zanesli nám do podvědomí opatrnost a stranění se od druhých. A také neustálý podvědomí strach. Krize je řízena tak, abychom si mysleli, že nám politici pomáhají, že jsou na naší straně, že jsou garanty naší bezpečnosti a že všechno funguje tak, jak má. Já jsem dnes hledal specialistu lékaře pro privátní vyšetření a byl jsem šokován, když jsem se podíval na internet, kde bylo samé vyšetří online. Pomyslel jsem si, ano, v době lockdownu to mohlo mít svůj důvod, ale proč se to děje i v dnešní době, to mi vůbec nedává smysl. Na stránkách je napsaná cena za úkon a lékař specialista mne prohlídne online. Možná, že jsem ještě ze starého světa, někomu to přijde normální, ale mně to normální vůbec nepřipadá. Myslím si to, protože já nejsem bytost online, ale jsem skutečně duchovně biologickým tvorem. Když jdu k lékaři, tak chci, aby se mnou promluvil, prohlédl mě a udělal mi potřebná vyšetření. Obávám se, že se to stává normou a mnoho lidí řekne, že se tím ušetří plno času. Je to výhodné, protože nikam nemusíte jezdit. Podle mého názoru je to ale naprosto nenormální. Toto se ale neděje jen u lékařů, ale také to začíná být normou u mnoha dalších služeb. Obávám se, že tento způsob života nám brání v možnostech volby a omezuje náš kontakt s jinými lidmi. Jsme živé bytosti a je důležité mít s druhými lidmi osobní interakci. Nesouhlasil jsem s vyšetřením online a zítra se pokusím si najít jiného lékaře, který nevyšetří. Najít někoho takového začíná být opravdovým problémem. Velmi mě to znepokojuje, protože se z nás stávají takový online roboti. Společnost, která spolu nekomunikuje, je velmi nezdravá. A nemá možnost vymáhat na státních institucích závazky, které k občanovi jako pláci daní stát má a ke kterým se zavázal. My máme plné právo vymáhat na státu závazky, které vůči nám má. V dřívější době byla lékařská odpovědnost tak vysoká, že pokud se lékař dopustil zásadního pochybení, mohl přijít o licenci nebo titul, ale dnes se normálně ordinuje přes telefon a přitom k tomu není žádný důvod. Možná, že už jsem starý nebo tomu nerozumím, ale pro mě je to nenormální a myslím si, že je to stav ohrožující naše životy. Pan Jackovský domluvil delší monolog a opět se soustředí. První věc, která mi přišla, je, že vnímám mohutný výbuch v Berlíně. Vidím setkání pana Putina s několika významnými světovými politiky, ale není tam nikdo z Ukrajiny. Tito lidé chtějí udělat dohodu o porozumění. Ukrajina bude proti této dohodě, konkrétně prezident Ukrajiny. Koncem října budou v Polsku zavedena nařízení ohledně distribuce elektrické energie. Stávající normy budou zrušeny, protože dojde ke zhoršení energetické situace a vláda bude nucena provést radikální omezující opatření. Při jednáních té skupiny politiků s Putinem nedojde k realizaci dohod, protože tuto skupinu nebudou uznávat jiné politické a vojenské síly v Evropě a USA energetická situace v Evropě se radikálně zhorší a k tomu přispěje opětování sankcí ze strany Ruska. V listopadu bude jasné, že jsou to odvetné sankce, že to dělá Evropská unie Rusku. V listopadu skončí dodávky energií z Ruska do Evropské unie. O tom, co mi přichází, jsem již mnohokrát hovořil – bylo to ještě před konfliktem na Ukrajině v době lockdownu, když jsem říkal, že část Polska podlehne panice před něčím, co se ve skutečnosti nestane. Lidé budou mediálně tak vystrašeni, že budou opouštět své domovy. Téměř při každé vizi se mi tento obraz vrací, proto to neustále zdůrazňuji. Co se týká financí, mám pocit, že současná recese je ještě velmi decentní. V době, kdy začne být skutečný nedostatek energií spojených ještě s oficiálním ruským energetickým embargem, dojde k strmému pádu průmyslové produkce. Finance poletí radikálně dolů. V současné době máme zatím situaci pod kontrolou, ale to se ještě letos změní. Hodnota našich úspor poletí strmně dolů, to navazuje na mé pocity, které jsem měl ohledně zlata. Tímto směrem se bude Evropa ubírat. Konflikt se přenese do roviny ostré hospodářské a energetické konfrontace a odvetních sankcí. Bude to zkouška sil, kdo víc vydrží. V první fázi dojde k odvrácení pozornosti od Ukrajiny, ale nevím, co bude tím důvodem, že se tak stane. Budu se muset vývoj této situace věnovat častěji, protože panuje chaos, rozhodnutí politiků a poměry sil se neustále a čím dál častěji zásadně mění. Pan Jackovsky se přestal soustředit a cituje nějaký případ ze své praxe Jasnovice. To se nevztahuje k tématu dnešního povídání, proto nepřekládám poznámka od Honzy. Pan Jackovský končí dnešní vysílání. Přeji vše nejlepší.